Na dvoře seděla mladá zelenooká brunetka. Paprsky horkého letního slunce dopadaly na její bledou kůži pokrytou modřinami. Před pár hodinama jí surově zbyli její spolužáci. Jmenuje se Alenka. Vždycky to byla laskavá a inteligentní dívka, ale neměla moc přátel. A tak si je vymýšlela. Vymýšlela si imaginární kamarády. Měla jich hodně. Dokonce tak moc, že je začala pojmenovávat podle čísel, aby v tom neměla guláš. Ze všech nejvýraznější byla nula. Byla to Alenčina první imaginární kamarádka, která ji ochraňovala před kriminálníky. Kdykoliv ji někdo ohrožoval, nula se o ní postarala. Byly to nejlepší kamarádky. Vyprávěli si vtipy, vymýšleli příběhy a společně si i dělali srandu ze sousedů. Život hezky plynul, až do onoho dne. Zatímco Alenka seděla na měkké trávě a dívala se dolů na ulici, pohltil jí podivný pocit, nutnost, něco v mysli jí říkalo, aby přešla silnici. Ta myšlenka jí lákala a tak se zvedla a šla. Chvilku se procházela po klidné silnici. Bloudila svýma myšlenkama a nic jiného nevnímala. Najednou spatřila velký bílý kamion, který se k ní blížil závratnou rychlostí. S očima vytřeštěnýma hrůzou stála na místě. Byla paralyzovaná strachem. Uslyšela skřípění brzd a skřípání kovu. Kamion dostal smyk a obrátil se na bok. Narazil přímo do jejího domu. Uslyšela ženský křik, vůz narazil a vybuchnul. V Alenčiných bledých očích se zrcadlila čirá hrůza. Pozorovala otevřené dveře kamionu, ze kterých se ven plazila postava. Byl to Alenčin otec. Křičel a naříkal, ale nebylo mu to už nic platné. Jeho noha byla uvězněná pod tunami kovu a on se nemohl dostat ven. Celou scénu pohlcoval oheň. Alenka si všimla ženy na sedadle spolujezdce. Byla to její matka, která pomalu umírala v plamenech. Alenka padla na kolena a pronikavě plakala. Byla pohlcená žalem a smutkem. Bylo to naposledy, co viděla své rodiče naživu. Po nehodě jejich soused, pan Rogers, ucítil pocit viny a Alenku si vzal na starost. Nenáviděla ho. Byl tlustý, nechutný a střízlivý na nejvýš 3 hodiny denně. Ale nenáviděla ho také, protože jí připomínal ten den. Ten den, kdy ztratila rodinu. O mnoho let později seděla bruneta na hodině dějepisu a čmárala si do sešitu karikatury lidí. Když došlo na kreslení vlasů, byla násilně zbavená soustředění. Starší ruka položila na její lavici papír s velikou pětkou, která ohodnocovala její práci. Alenko, všimla jsem si, že se v mých hodinách nesoustředíš. Radši to dělej. Další pětka by ti určitě neprospěla, řekla Alence profesorka. Alenka zvedla hlavu. Nevěděla, co řekla. Ano, paní Kirstová, řekla Alenka, ale nepodívala se jí do očí. Seděla nehnutě na židli a snažila se tvářit tak, jakože všemu rozumí, ale snažila se spíš zaklonit hlavu, aby se nepozvracela. Omluvila se učitelce a utíkala na záchod. Opláchla si obličej studenou vodou, aby schladila hořící tváře. Najednou sebou polékaně trhla. Přísahala, že viděla svůj odraz, ale blikající. O několik hodin později už Alenka seděla v umělecké třídě na hodině výtvarné výchovy a pozorovala své spolužáky. Bloudila ve svých myšlenkách, ani nevěděla, že její ruka samovolně klouže po papíru a že rozlévá červenou barvu. Ale to ona nevěděla. Najednou si uvědomila, že se na ní dívá učitel a že se už všichni balí na odchod ze třídy. Vrátila se do reality a podívala se na plátno. Stuhla zděšením.
Celé plátno i pracovní stůl byl pokrytý červenými kruhy. Nulami. Vystrašeně vyběhla ven ze třídy. Přivítala ji známá osoba. Ahoj, Alenko! Vítej v říši divů! Malá hnědooká blondýnka se jí vrhla okolo divu. Tak to asi ne, An, řekla Alenka trochu nepříjemně. No tak, uvolni se. Mimochodem, co tvůj úkol? Zeptala se An a chytala na svůj růžový jazyk bílé sněhové vločky. No, budeš tu práci muset dělat i doma. Nebudu tu navždy, abych ti s tím pomáhala, upozornila An Alenku. Cestou si vyprávěli vtipy, sdíleli si novinky a drbali, dokud nedošli k Aninému domu. Rozloučili se a Alenka se pomalu vydala do lesa. Milovala ten tichý les, zářivé slunce prosvítající mezi větvemi stromu. Jediné, co jí trápilo, byl ten fakt, že tahle stezka končí u jejího domu. Otevřela vrzající dveře a vešla dovnitř. Byla to chladno. Zadržela dech a vyrazila směrem ke svému pokoji. Tady jsi, ty krávo! Uslyšela hrubý hlas muže, který ji chytl za ruku. Alenka vyjekla, když spatřila jeho nechutný obličej. Alenka zrudla a nasucho polka. Co je to, he? Ukázal na hromadu pivních plechovek a krabice od jídla. Kurva, zapomněla jsem dneska ráno vynést odpadky, pomyslela si. Já se omlouvám, nějak jsem na to zapomněla. Najednou na tváři ucítila pěst pana Rogerse. Nepotřebuju žádné debilní výmluvy. Stane se to takhle znova a budeš toho litovat, to slibuju. Odhodil Alenku na podlahu a sedl si zpátky na ošuntělý gauč. Když se Alenka vzpamatovala, vstala a šla vyhodit smetí. Bylo to zvláštní. Roger si byl úplně vždycky, když neudělala věc, o kterou jí požádal. V jejím nitru zuřily emoce. Hněv, smutek, bolest a zmatek. Rychle vyšla po schodech a zavřela se v pokoji. Byla to tmavá místnost, na zdech byly karikatury a v rohu pokoje byla skříň a postel. Tohle bylo jediné bezpečné místo. Tady byla sama sebou. Nikdo sem nechodil, jen ona, nikdo jiný. Druhý den šla opět cestou pokrytou sněhem. Rychle přešla přes silnici. Černou kapucí si zakryla monokl na tváři. Kdo ví, co by řekl pan Rogers, kdyby se o tom někdo dozvěděl. Alenko, počkej! Ozval se zezadu známý hlas. Ahoj, An, odpověděla jí Alenka monotónním hlasem. An se zařadila vedle Alenky. Proč máš kapuci? Ty tu prodáváš na ulici drogy nebo co? Zasmála se An. Ne, to je mi zima, řekla tiše. An se nedůvěřivě usmála a odhrnula jí kapuci. Vytřeštila vyděšeně oči. Pane bože, co se ti stalo? Prohlížela si An na fialovělou kůži okolo oka. Já jsem v pořádku, jenom jsem uklouzla a spadla na stůl, řekla tiše. An se přísně zatvářila, věděla, že Alenka lže. Když to říkáš ty. Ale kdyby se cokoliv dělo, jsem tu pro tebe. Hodila jí přátelsky ruku za ramena. Alenka přikývla a obě dívky došly do školy. Jak den pokračoval, stále víc lidí si všímalo Alenčina monoklu. Vždycky odpověděla stejně. Byla to nehoda. Pro Alenku to bylo zvláštní. Většinou se o ní nikdo nezajímal. Ale ta všechna pozornost se jí nelíbila. A tak radši celý den nosila kapuci. Po škole rychle vyšla ven, na nikoho nečekala. Chvátala tak, že omylem zakopla na schodech a spadla na kolena. Ucítila, jak se jí na rukou sedřela kůže a jak si udělala na koleni hlubokou ránu. Spatřila dvě postavy blížící se k ní. S hanbou vstala, koukala se na zem. Sledovala beton pod svýma nohama. Snad si mě nevšimli. Sledovala svůj stín a snažila se působit nenápadně. Najednou jí z rukou nešikovně vypadly knihy.
Začala se červenat studem a v panice začala ze země sbírat učebnice. Najednou se za ní ozvaly posměšné nadávky a smích. Samozřejmě, že si mě všimli, pomyslela si. Zvedla svou knihu ze země a najednou ucítila, jak se jí o zátylek rozprsklo čokoládové mléko. Stuhla, cítila, jak se jí doslova vaří krev v steky. Už to nevydržela, vybuchla. Odhodila všechny knihy a vrhla se na jednoho chlapce. Jeho oči se rozšířily překvapením. Když ho Alenka udeřila pěstí do tváře a kopla ho do břicha, padl na záda a začal vykašlávat krev. Ležel na betonu a snažil se vzpamatovat. Kuckal a cítil, jak se mu krev namaluje do mozku. Najednou ucítil, jak ho Alenka popadla za nohu. Nevěděl, kde se v ní zala taková síla. Alenka ho mrštila proti cihlové školní zdi. Ozvala se hlasitá rána a křupnutí. Alenka si všimla, že se k ní blíží další kluk. Vyhnula se jeho úderu a jediným přesným úderem loktu ho poslala k zemi. Ležel na břiše a bylo vidět, že má na tváři hluboký škrábánec a z nosu mu tekla krev. Snažil se Alenku zastavit, ale byl příliš slabý a tak jediné, co mohl dělat, bylo vyhýbání se jejím úderům. Přestaň, Alenko! Stop! Uslyšela najednou Alenka něčí hlas. Otočila se, spatřila vyděšený výraz její kamarádky Ann. Sklouzla podle pohledem po své práci. Jeden kluk měl rozdrcenou nohu a druhý pohmožděnou tvář od krve. Co jsem to udělala? To jsem nebyla já. Já nechtěla. Plnily se Alenčiny oči slzama. Popadla rychle své věci ze země a utíkala na lesní cestu. Když dorazila domů, ihned vběhla do koupelny a začala prohrabávat lékárničku. Hledala cokoliv, co mohlo vyčistit a vydezinfikovat rány. Alkoholem si vyčistila ránu a mýdlem si smyla krev. Pozorovala, jak mýdlo pění a jak se objevují bílé bublinky. Strašně to štípalo, ale rána byla vyčištěná. Jakmile si obvázala kolena a ruce, podívala se na svůj odraz v zrcadle. Co jsem to udělala? Proč jsem to udělala? Jsem blázen? Ptala se šeptem sama sebe. To ne, jen jsem tě chtěla chránit, odpověděl jejími ústy cizí hlas. Alenka sebou polekaně trhla. Mluvil s ní její vlastní odraz v zrcadle. Cože? Kdo jsi? Třásla se strachy. Po dlouhé odmlce jí chraptivý ženský hlas odpověděl. Já jsem tvá nejlepší kamarádka, ty si mě nepamatuješ? Po tvářích jí začaly stékat horké slzy. V mozku jí začala pulzovat krev. Chytla se za hlavu a začala křičet. Ta bolest byla nesnesitelná. Hlas v její hlavě stále křičel pořád dokola stejnou frázi. Ty si mě nepamatuješ, Alenko? Jsem tvá nejlepší kamarádka. Tvá jediná kamarádka. Hlas se v následujících týdnech nevrátil. Ale Alenka už nebyla taková jako dřív. Rvala se s ostatními, dělala problémy, posmívala se, kradla, mstila se. Bylo to divné. Měla pocit, že se jí naprosto změnilo myšlení. Jako kdyby jí někdo ovládal mysl. Když byla vyloučená ze školy, neměla jinou možnost, než se zavřít v pokoji bez jakéhokoliv lidského kontaktu. Trvalo to několik měsíců a bolest hlavy se stupňovala. Alenka to už nemohla vydržet. Ale nemohla jít k doktorovi nebo terapeutovi. Označili by ji jako šílence a poslali by ji do blázince. To nemohla dopustit. Jednoho dne pan Roger vybuchl a pořezal jí na pažích. Byla psychicky zdeptaná, na pokraji zhroucení a neměla se komu svěřit. Když se Alenka jednou probudila, zjistila, že leží na podlaze svého pokoje. Bolela jí hlava a svaly měla namožené. Vstala a zjistila, že jí hlava bolí míň než minule. Byla unavená a hladová. Sestoupila po schodech do kuchyně, aby si vzala něco z ledničky, ale tam nic nebylo. Povzdechla si, oblékla si černou mikinu a vyrazila do města. Šla přímo do nejbližšího obchodu s potravinami. Byla tam puštěná televize a za ní běžely zprávy.
Alenku obzvlášť zaujala jedna zpráva. Čerstvé zprávy. Muž byl násilně ubit tupým předmětem odhadem více než 11letou dívkou. Alenka se po nákupu vydala domů. Vítr si hrál s jejíma karamelovýma vlasama. Když vstoupila do domu, zjistila, že tu pan Rogers není. S úlevou odhodila tašky na kuchyňskou linku a udělala si polévku. Zapnula televizi. Tento muž byl nalezen mrtvý v 18.15 v Richardcově ulici. Byl to běloch, 40letý muž. Ale nejde ho identifikovat, jelikož muži chybí hlava i končetiny. Pokračovala žena nepodstatnými detaily. Po snězení polévky se Alenka vydala po schodech do svého pokoje, ale zarazil jí prazvláštní hnilobný pach. Šla pořád dál a dál. Najednou stuhla. Na chodbě leželo zakrvácené kladivo. Panice utekla do svého pokoje a zabouchla za sebou dveře. Těžce oddechovala. Cítila své bušící srdce až v krku. Podívala se před sebe. Z jejího hrdla se ozval šílený křik. Po celém jejím pokoji, tapetách, podlaze a nábytku byly krví napsané kruhy. A na zakrvácené posteli ležela hlava pana Rogerse. Vystrašeně vyběhla z místnosti, ale zakopla o kladivo. Padala po schodech dolů a dole narazila hlavou o roh skříně. Upadla do bezvědomí. Probudila se v tmavé místnosti. Neměla tušení, co je to za místnost, ale byly tu po stěnách stovky zrcadel. V každém svém odrazu spatřila svou blednoucí nemocnou tvář. Srdce se jí opět divoce rozbušilo. Kde to jsem? Ty nejsi ráda? Už ti nebude ubližovat, řekl známý hlas. Byl to přesně ten stejný hlas, co před několika měsíci mluvil jejími ústy. Vnitřní hlas. Alenka se otočila, ale jediné, co viděla, byl její zubožený odraz v zrcadle. Kdo jsi? Odpověz! Křičela, div si hlasivky nezničila. V místnosti se rozezněl sníh. Ty si mě nepamatuješ, Alenko? Jsem tvůj nejlepší kamarádka. Tvoje první a opravdová kamarádka. To jsem já? Nula! Chvilku bylo ticho. Představovala jsi, že bych tě mohla chránit, ale podle tebe to nebylo možné, neuskutečnitelné. Takže jsem musela najít způsob, jakým bych tě mohla chránit sama. Jsem část tvého vědomí. Jsem kousek z tebe. Zašeptal hlas. Ne, ne, to ne. Ty jsi démon? Zeptala se Alenka třesoucím se hlasem. Samozřejmě, že ne. Jsem tvoje kamarádka. Dělám přesně to, co jsi mi řekla. Stejně jako před mnoha lety. Ale ty jsi mě ignorovala. Byla jsem moc osamělá, Alenko. Já tě potřebovala. A pak se konečně stala ta věc. Hlas začal znít zlověstně. Moji rodiče? Počkej, už si vzpomínám, pomyslela si Alenka. Ty! To ty jsi chtěla přes tu silnici! Ty jsi zabila mé rodiče! Začal jí po tvářích stékat slzy. Ano, musela jsem to udělat. Tvoji rodiče nám nedovolili si hrát, tak jsem musela ven, musela jsem udělat svou práci. Dosavadní ticho přerušil Alenčin křik. Její mysl plnila nekontrolovatelná zuřivost. Vrhla se proti zrcadlu a rozmlátila ho pěstí. Vzala jsi mi všechno! Už nikoho nemám! Nikoho! Jsem nic! Nula! Ničila si hlasivky a dál mlátila do zrcadel, až měla pořezané ruce. Když běžela k dalšímu zrcadlu, o něco zakopla. Když se ohlédla, spatřila v zrcadle kladivo. Prorazilo zrcadlo a uhodilo jí do tváře. Byla těžce zraněná, ale nic necítila. Byla natolik otupělá, natolik prázdná, že už nevnímala bolest. Popadla dech a pozorovala zvětšující se kaluš krve tříštící z jejich rukou.
Rozhlédla se po místnosti. V jednom zrcadle spatřila svůj obraz. Usmíval se na ní. Rozběhla se k němu a rozmlátil ho kladivem, které jí uhodilo do hlavy. Najednou jí oslepilo bílé světlo. Ucítila, jak padla zádama na studenou podlahu. Posadila se a zjistila, že je ve své koupelně. Když vstala, opět spatřila svůj odraz v zrcadle. Po minutách mlčení propukla v šílený smích. Na tváři se jí objevil obrovský úsměv. Její pokuška a vlasy byly naprosto bílé. Okolo očí až k obočí měla černé kruhy. Konečně jsi já! Řekl hlas Alenčinými ústy. Prosím, prosím, nech mě na pokoji, vydechla Alenka. Čekala jsem moc dlouho, řekla Nula. Alenka neodpověděla. Vypadám jako kostra, ale ne úplně, řekla a prohlížela si svou bílou kůži. Odešla do obýváku a vzala si bělidlo, jehlu a niť. Věci si položila na umyvadlo. Kostře musí být vidět zuby, řekla a nůžkama si prostřihla kůži na tváři. Přestřihla nervy a svaly na obou tvářích. Krev tekla jako řeka. Když byla spokojená, vzala si jehlu a niť a sešila si kůži zpátky. Byla umazaná od krve. Zamračila se. Fuj, červená! Nenávidím tu barvu! Nezapomeň na to! Alenko, rudá krev, tekoucí z tvého mrtvého otce. Červené plameny pohlcující tvou matku. Ale teď ji už nemusím nikdy spatřit, řekla a smočila si prst bělidle. Zaklonila hlavu a potřela si jim obě oči. Chvilku to příšerně svědilo a pálilo a nic neviděla. Když konečně začala rozeznávat tvary, všimla si, že rudá krev se proměnila na černou tekutinu. Rozhlédla se kolem sebe. Všechno viděla černobíle. Když skončila a vyšla z koupelny, uslyšela telefon. Haló? Zvedla telefon. Alenko, jsi v pořádku? Můj bože, neviděla jsem tě několik měsíců. Mluvila do telefonu natěšeně Ann. Jsem v pořádku. Je mi doopravdy skvěle. Zasmála se Nula. Výborně! Můžeš ke mně přijít? Něco pro tebe mám? Řekla nadšeně. Samozřejmě, řekla Nula a položila sluchátko. Na tváři se jí objevil šílený úsměv od ucha k uchu. Popadla kladivo a vydala se na stezku pod zimním lesem. Přišla na druhou stranu silnice. Za sebou táhla zakrvácené kladivo, které skřípalo o beton. Uchechtla se, když došla k domu. Auto bylo pryč. Se zataženýma roletama se mihl Enin stín. Nula netrpělivě zabušila na dubové dveře. Počkej chvilku, Alenko, hned budu u tebe. Můj dárek si zamiluješ, uslyšela za dveřma Anin hlas. Ann natěšeně otevřela dveře, ale hned jí z tváře zmizel úsměv. To, na co se dívala, nebyla její kamarádka. To byl bílý netvor. Ann chtěla utéct do obýváku, ale Nula jí popadla za předloktí a mrštila jí na podlahu. Alenko, co to děláš? Vykřikla Ann. Nula jí dala nohu na rameno, aby neutekla. Alenka? Ta už se nevrátí. A ptáš se proč? Nemůžou být dvě Nuly. Zasmála se a pozvedla kladivo. Vší silou kladivo udeřilo do Aniny lebky a roztříštilo jí na střípky. Po celém pokoji se rozprskla černá krev. Anina mrtvola nehnutě ležela na chladné podlaze. S úsměvem odešla a vrátila se s velkým řeznickým nožem. Podíváme se, co s tím, řekla Nula směrem k Anině mrtvole a převalila jí na břicho. Vzala nůž a ryla jim do nohou, rukou a Aniných zad. Postupně byly všechny nervy, svaly a šlachy zničeny a tepkla z nich černá krev. Rozřízla záda a uchopila ze zadu Anin hrudní koš. Zatáhla za něj a vyrvala ho společně z páteří. Smála se takovým způsobem,
Vytáhla z Anniny mrtvoly všechny kosti. Vyskládala je vedle Ann na podlahu, aby vytvořili kostru. Jediná věc, která chyběla, byla lebka. Lebka je příliš poškozená, než aby se dala použít. Už vím! Nula smočila prst krvi a místo lebky nakreslila ke kostře na podlahu nulu. Perfektní. Teď si jako já. Osamělá kostra.